Tak, vítám vás k poslední kapitole z napájecího zdroje lineárního, a to je stabilizátor napětí. Se stabilizátorem napětí jsme se okrajově setkali, už když jsme se bavili o Zenerově diodě. Vzpomeňme si na základní stabilizační obvod se Zenerovou diodou. To je nejjednodušší možný stabilizátor. Je tady nějaký ochranný odpor RO, Zenerova dioda ZD. Takže vlastně vznikl nelineární dělič napětí. Tady bude napětí od filtru UF. Budu psát velkým, protože nás bude zajímat spíše nějaká velikost maximální a minimální z hlediska zvlnění. Tady bude napětí UZD. No a na výstup připojíme nějaký odpor zátěže RZ. Tady poteče proud IRZ, dolů poteče proud IZD a přes odpor poteče proud IRO. No a můžeme si napsat, a tady bude nějaké napětí URO. A můžeme si napsat základní sadu rovnic. Určitě musí platit minus UF plus URO plus UZD rovná se nule. To UF dostaneme na druhou stranu rovnice, takže bude UF rovná se URO plus UZD. Tedy když sečtu tohle a tohle napětí, dostanu toto napětí. Druhou rovnicí bude proud pro tento uzel. Do uzlu vtéká IR0 a vytékají z něj tyhle dva. Takže IR0 se musí rovnat IRZ plus IZD. No a dále musí platit Ohmovy zákony na těch dvou odporech, takže UR0 nebo O se musí rovnat IRO krát RO. A na zátěži UZD, protože zátěž je paralelně k Zenerově diodě, takže mají stejné napětí, UZD se musí rovnat IRZ krát RZ. Tak. A máme sadu rovnic pro popis základního stabilizátoru napětí. Teď se na chvilku vrátíme k Zenerově diodě a její závěrné charakteristice. Ta vypadá nějak takto. Tady je Zenerovo napětí UZ, nebo možná mu říkejme jenom UZ tomu napětí. Tak, Zenerovo napětí. Parametry té diody nám říkají, jaký největší proud tou diodou můžeme pustit. Takže tady bude nějaký IZ max. Kdybychom tou diodou pustili větší proud, tak nám ta dioda schoří. Pokud ho tam pustíme na velmi krátce, tak spíš ne, ale čím déle tam bude, tím spíše schoří. No a pak tady je nějaký minimální proud, kde už to napětí přestává být stabilizované. Znáte, ten pracovní bod sklouzne k menším napětím a to my nechceme. Takže tady dle někde bude IZ min. Pokud není uveden v katalogu, tak můžeme zhruba předpokládat, že IZ min je přibližně 0,1 IZ max. S tím si vystačíme. Ani ten IZ max nemusí být uveden v katalogu. V katalogu určitě bude uvedeno UZ. A nějaký ztrátový výkon na té diodě PZ. Takže my si z něj vypočítáme IZ max. Tak víme, že P je U krát I, tak I musí být P, Z, lomeno, U, Z. Čili z těchto dvou katalogových údajů si vypočítáme maximální proud a z něj si vypočítáme minimální proud. Ty dva proudy budeme potřebovat. Tak, v čem spočívá návrh stabilizátoru napětí? My musíme předpokládat, že tady to napětí
z filtru má nějaké zvlnění, takže bude nabývat nějaké hodnoty UF třeba 1 a nějaké minimální hodnoty UF 2. Takže my musíme zjistit, jaké bude zvlnění toho filtru a určit, jaké maximální napětí na vstupu se může objevit a jaké nejmenší napětí na vstupu se může objevit. No a dál se musíme rozhodnout, jaký má být jmenovitý proud. A abychom správně navrhli ten odpor R0, tak musíme v podstatě vychytat dva stavy. První stav je, kdy napětí na vstupu je nejmenší možné, tedy třeba to UF2, říkám špatně první stav, tak si je přejmenujeme. Tohle bude UF1, tohle bude UF2. Tak, první stav je ten, kdy na vstupu je nejmenší možné napětí a současně nám do zátěže poteče jmenovitý proud. Za prvé, UF rovná se UF1, IRZ se rovná IRZ jmenovitý. Co musíme zajistit? Musíme zajistit, aby na tu diodu zbyl alespoň právě ten proud IZ minimální. Musíme zajistit, aby IZD byl větší nebo rovno IZ min. Co by se stalo, kdybychom to nezajistili? No v ten moment by ta Zenerova dioda začala zavírat, pracovní bod by sjel přes to koleno k menším napětím a přestalo by to správně stabilizovat. Druhý stav je přesně opačný. UF je UF2, čili to UF1 je nejmenší. Ten jmenovitý proud je největší. V případě druhém tedy bude na vstupu největší možné napětí. Ale já tam odpojím zátěž, takže IRZ bude nula na prázdno. A tedy IZD se bude rovnat IR0, protože všechen proud ze zdroje poteče sem a já musím zajistit, aby v tomto druhém extrémním případě, kdy navstupuje nejvíce, kolik tam může být a zátěž jsem zrovna odpojil, tak aby ten proud, který všechen teče tudy, aby mi nespál tu Zenerovu diodu. Takže já musím zajistit, musíme zajistit, aby IZD bylo menší nebo rovno IZ max. No a na základě toho my vypočítáme dvě hodnoty odporu R0. Jak pak zvolíme ten správný R0? No bude to hodnota mezi nimi, tu si už můžeme zvolit. Jedna z těch hodnot nám řekne, jaký nejmenší odpor tam můžeme dát, aby to fungovalo. To je tadle, aby to neschořelo. A druhá, jaký největší odpor tam můžeme dát, aby jsme z toho dostali požadovaný výsledek. Takže si napíšeme, jak to bude s tím odporem. Tak třeba R01 se musí rovnat UR0 lomeno IR0, omů zákon, R ulomeno I, ano. Tak, UR0 je podle téhle rovnice UF1 minus UZ. A proud, který tam poteče, je desetina proudu zátěže. Přesně řečeno, do zátěže nám teče jmenovitý proud, IRZ, a ještě tady musí téci desetina maximálního proudu. Takže tady musí být proud IRZ jmenovitý, protože se ty proudy sčítají, plus 0,1 IZ max.
Pokud tam oba proudy potečou, Zenerova dioda je spokojena, má na sobě minimální Zenerův proud a do zátěže teče tolik, kolik chceme. A je to v pořádku. Pro ten druhý případ R02 se musí rovnat opět UR0 lomeno IR0, ale tentokrát budeme dosazovat UF2 minus UZ. Veškerý proud teče sem a je to maximální proud Zenerovy diody. Takže lomeno IZ max. Tak, který z těch odporů bude větší? V případě, že jsme na prázdno a teče nám se maximální proud, tak ten odpor R02 je nejmenší odpor, jaký se můžeme dát. Kdybychom sem dali menší odpor, tak už to schoří. To znamená, že ten R02 musí být menší než R01. A v tom případě vybereme R0 z intervalu R02, R01. Co když ale nám vyjdou ty odpory opačně, že R02 bude větší než R01? Pak je to jednoduché. Pak to nemá řešení, protože představte si, kdybych to měl převést do slov, tak bych tím řekl například, že tenhle odpor musí být větší než 10 ohmů, aby to neschořelo, ale musí být menší než 5 ohmů, aby to fungovalo. Jo? Nemá to řešení. Jak bychom v takovém případě postupovali? Postupovali bychom následovně. Museli bychom z katalogu vybrat Zenerovu diodu, která snese větší proud, tedy na větší ztrátu výkon, a celé to spočítat znova. A tak bychom to dělali tak dlouho, dokud by nám nevyšel R02 menší než R01, abychom z toho intervalu mohli vybrat správný odpor. Čili takhle vypadá návrh stabilizátoru nebo základního stabilizátoru se Zenerovou diodou. Z tohoto stabilizátoru vychází všechny další složitější stabilizátory. Já si teď smažu tabuli. Uděláme si na to někdy nějaký příklad, ale v podstatě, až spočítáme nějaké příklady na základní stabilizační obvod, tak dojdeme k jistému závěru. Dojdeme k závěru, že pomocí běžně vyráběných Zenerových diod na ztrátové výkony v řádu 0,5, 1,2, 1,3, 2 W, 5 W, to už se skoro nesežene, že pomocí těchto diod se dostáváme k kmenovitým proudům takovýchto stabilizátorů do desítek, maximálně stovek miliampér. No a my velice často potřebujeme stabilizovaný zdroj, který bude mít víc než třeba 150 miliampér. Potřebujeme 1,5 ampérové zdroje, 2-3 ampérové zdroje. Jak to udělat? No tak máme obvod, který nám stabilizuje napětí, tedy máme správné napětí, ale máme malý proud. Tedy potřebujeme zvětšit proud. Tak si vzpomeneme, s jakými obvody jsme se dosud setkávali a zjistíme, že vlastně takový obvod známe. Je to zesilovač, který napětí zesiluje jedenkrát, protože to už máme správné, a proud zesílí několikrát. Blokově by to vypadalo následně. Základní stabilizátor se Zenerovou diodou a za ním by byl zesilovač. Který by měl AU rovno jedné a AI větší než jedna. Čím ten zesilovač budeme napájet? Budeme ho napájet tadyhletím nestabilizovaným napětím, to pro něj budíš napětí UC napájecí. A tady se nám objeví toto stabilizované napětí, ale s výrazně vyšším proudem. Jak bychom toto realizovali? Tak takový zesilovač známe, nazývá se sledovač. Takže sem dáme sledovač. No a tady je výstupní napětí sledovače, no a toto už může být rovnou ta naše zátěž RZ. A já to teď celé přemaluji, tak jak se to opravdu běžně kreslí. A běžně se to kreslí
takto. Tak, když si srovnáte tyhle dva obrázky, jenom jsem to trošku převrátil, ale tohle je standardní vzhled stabilizátoru napětí s tranzistorem, tedy přímo zesilujícího stabilizátoru. A na tenhle stabilizátor se podíváme a napíšeme si k němu rovnice a tím toto téma skončím. Takže mějme stabilizátor přímo zesilující, odpor RO, Zenerova dioda, tranzistor, který zesiluje proud, výstup a zátěž. Tady bude napětí od filtru UF. Tak, jaké budou rovnice pro tento obvod? Tak, tady teče IRO, tady teče IB, proud báze tranzistoru, a tady teče IZD. Tady teče proud IC, toho tranzistoru, který je roven proudu do zátěže IRZ. Tranzistor má tady zhruba 0,7 V na bázi. A tady bude napětí URZ, tentokrát již není shodné s tím Zenerovým napětím UZ. A poteče tam proud IRZ. Tak a můžeme psát rovnice. Tak začneme těmi, co jsme měli u toho základního stabilizátoru. UF se musí rovnat UR0 plus UZ. V tomto uzlu se nám proud IR0 dělí na tyto dva, takže bude jejich součtem. IRO rovná se IB plus IZD. Tak, samozřejmě Ohmovy zákony. URO se rovná IRO krát RO. No a teď tady nastane ta pravá část, tu jsme v těch minulých rovnicích ještě neměli. Proud IC, který se rovná IRZ, je roven zesilovacímu činiteli H2 jednakrát proud báze. Na tomto odporu nebude stejné napětí, jako je napětí na Zenerově diodě, protože tady je ten úbytek 0,7 V. Tady už bych si to napsal, protože ty šipky jsou různě, tady už bych si to pro jistotu napsal klasicky, čili minus UZ plus 0,7 plus URZ rovná se 0. A z toho můžeme odvodit to URZ, které nás zajímá. Tedy URZ se musí rovnat UZ minus 0,7. Tak a tady nás asi bude zajímat ještě jeden údaj, a to jsou tepelné ztráty na tranzistoru. Jak moc ten tranzistor topí? Tady má nějaké napětí UCE. Napětí UCE bude rozdílem napětí před a za tranzistorem. Takže UCE se musí rovnat UF minus URZ. A ztráty na tom tranzistoru PT se musí rovnat napětí krát proud na tranzistoru, takže UCE krát IC, což je ten náš proud IRZ. Takže pomocí těchto vztahů se navrhuje stabilizátor
přímo ze sulící s tranzistorem. Tedy jeho jádrem je stabilizátor s odporem a zenerovou diodou, ale přibývá nám tam ještě zesilující člen. Můžu tady udělat ještě krátký doplněk. Pokud bych nenašel tranzistor s dostatečně velkým zesílením H2.1, aby to dalo potřebný proud do zátěže, používá se Darlingtonova dvojice tranzistorů. Tedy dva tranzistory zapojené takto. Kde tady použijí tranzistor s menším výkonem, s menším proudem, ale s relativně velkým činitelem H2.1, třeba přesto. Zatímco tady už použijí tranzistor, který snese potřebný proud, má potřebný ztrátový výkon PT, ale jeho zesilovací činitel se pohybuje třeba okolo 10. Ve výsledku toto dohromady tvoří tranzistor, který má zesilovací činitel součin činitelů obou tranzistorů. Proud snese jako ten větší tranzistor, akorát musíme předpokládat, že úbytek tady v tom místě nebude 0,7, ale dvojnásobek, tedy 1,4 V. Tedy Darlingtonova dvojice. No a ještě na úplný konec. Tady si to přímo říká o to, abych ještě do těchto míst připojil druhý filtrační kondenzátor CF2. Čili já to už mám jednou vyfiltrováno, ale než to dostanu na zenerovou diodu, tak si to vyfiltruji ještě jednou. Ten R0 mi nějak vyšel. To bylo podle těch vzorců u toho jednoduchého stabilizátoru. No a já si teď musím spočítat CF2 jako 1/2π R0F. Protože když to prohodíme, F rovná se 1/2πRC. R0 máme. A jaká je frekvence? U dvoucestného usměrňovače je to 100 Hz, takže místo frekvence F sem napíšu 100 Hz. No a protože já potřebuji mít frekvenci mnohem menší než 100 Hz, tak ten kondenzátor musí být mnohem větší, než mi vyjde tady dle z toho. A zase si dle libovůle ceny a rozměrů mohu vybrat kondenzátor, který bude splňovat toto a mám v tom dvojí filtraci, tedy je to velmi účinné. Děkuji za pozornost.